Dobrý den přátelé, vítám vás u 15. dílu naší předmaturitní série, kdy spolu každý den před maturitou počítáme jeden příkládek z loňských maturitních testů. Dneska tady máme příklad, který vyřešíme se znalostmi z 7. či 8. třídy základní školy. Použijeme dvě znalosti, a to trojčlenku a měřítko. Tak, máme následující úlohu. Cyklista ujede 3,6 km za 12 minut. Trasa, kterou ujede za půl hodiny, měří na mapě 18 cm. Rychlost cyklisty se nemění, to znamená, jede neustále stejnou rychlostí. Jaké je měřítko mapy? Jo? Tak, pojďme se do toho pustit. Co to je měřítko? Měřítko je jaksi poměr, ve kterém ta skutečnost byla zmenšena, aby se nám vyšla na ten papír. To znamená, když mám je měřítko 1 k 20 tisícům, tak ta mapa je 20 tisíckrát menší než ta skutečnost. To znamená třeba 1 cm na mapě je odpovídá 20 000 centimetrů ve skutečnosti. Jo? Jeden centimetr, když máme jednak u 100 000, tak 1 cm na mapě je 100 tisíc centimetrů ve skutečnosti, což je mimochodem teda jeden kilometr. Jo? Pokud třeba chodíte na výlety a jste zvyklí pracovat s mapou, tak takzvané stovkové mapy, jednak u 100 tisícům, tak víte, že 1 cm na mapě je kilometr ve skutečnosti. Taky se používají turistické padesátky, takže tam jeden cm je půl kilometru, 50 tisíc cm ve skutečnosti. No, dobrá, takže co my potřebujeme udělat, že jo? No, potřebujeme zjistit, kolik teda ujede za tu půl hodinu, tak to spočítáme trojčlenkou. Jo? Samozřejmě dal by se to udělat spoustou jiných způsobů, ale mně to přijde jako vtipný, že maturitní úlohu budeme řešit pomocí uh, vlastně látky základu školské. Tak. A, a měřítko je taky m, jako otázka základní školy, to teď doučuju nějaký děcka, co se hlásí na střední školy. jo? Takže to je hrozně jako vtipný. My to tady máme v kombinaci a tím je to jako obtížné. <laughs> Dobře, tak pojďme na to. Uh, takže, když 3,6 km ujedu za 12 minut, tak x kilometrů, že jo, ujedu za půl hodina je kolik, 30 minut, jo. Tak, je to přímá úměra, že jo, protože čím déle jedu, tím více toho ujedu. No, takže co, takže x ku 3,6 rovná se 30 ku 12, takže x je 3,6 krát 30 lomeno 12. Jo, jenom jsem vyřešil tuhle tu rovnici pomocí, pomocí trojčlenky, respektive pomocí trojčlenky jsem si sestavil rovnici, že jo, poměry se zachovávají, když je to přímá úměra a my to spočítáme tak, co tak hele, třeba 30 děleno 12, to se dá, to se dá zkrátit, ne, kolikrát, šestkrát, šestkrát se to dá zkrátit, tady zbyde pětka, tady zbyde dvojka a 5x3,6 je 18, děleno dvěma je 9. Takže ujedu za tu, nebo ten cyklista ujede za tu půl hodinu 9 km. Aha, dobře. Takže teď konc. My víme, že těch 9 km, jo, já teda napíšu, že ta trasa je 9 km. Tak 9 km má na mapě jaksi velikost nebo délku 18 cm aha, dobře, to znamená, že, dva kilo, že, že jeden kilometr měří 2 cm na mapě, to znamená, že to je ta padesátka. Ne, protože, uh, protože jeden centimetr bude půl kilometru a jsme hotoví. Jo? A je teda pravda, že k tomuhle tomu, abychom to takhle mohli jako rychle šoupnout, uh, tak bychom museli teda vědět, že, že ta padesátka 1 k 50 tisícům, že to je 1 cm na mapě, je půl kilometru ve skutečnosti. Kdybych to jakože nevěděl, no tak bych si teďko napsal ten poměr 18 cm 18 k ku ku 9, 9 km, že jo. A 9 km je 9 000 metrů a metr má 100 cm. Je to tak? A teď bych si zkrátil tenhle ten poměr do nějakého základního tvaru, že jo? A vyjde mi něco z tohohle, jo? Tak pojďme to, pojďme to krátit. Řekněme, že bych si nevšiml, že to, že, že co to je? To je 90... 900 tisíc. Že 900 000 jde dělit 18. Řekněme, že bych si toho nevšiml. Tak bych si třeba určitě ale měl všimnout, že to jde krátit 9. Je to tak? Tak bych to zkrátil 9. Tady bych měl 2 90 900 000 9 je 100 tisíc. A teď už bych si jako to dokrátil dvěma, takže 1 50 tisícům. No a mám to měřit té mapy, takže správně je C a jsme hotoví. Přátelé, tenhle příklad je tak jednoduchý, nebo respektive On není jako úplně jednoduchý, ale používá tak základní znalosti, v podstatě ještě ze základní školy, že Takovéto typy příkladů nemám pokryty v žádných svých maturitních kurzech, protože tam se zabývám věcmi, které jsou jaksi středoškolské látky, ale každopádně vám obou těch kurzech chci říct. A kdybyste měli pocit, že se potřebujete na tu maturitu trošku líp jako připravit ještě, a že máte nějaké mezery, čekněte pod videem, je odkaz na můj balíček maturitních kurzů. Můžete se podívat na jeden, anebo na všechny, je to na vás. A nebo aký na žádnej, když to nepotřebujete, to je to úplně, úplně na vás. Přátelé, moc krát vám děkuju. Mějte se krásně a my se uvidíme zítra u dalšího videa. Čau.